A tím je v podstatě, řekl bych, rozhodnuto, pokud tady Zetko ještě nevymyslí nějakou šílenost. Ale já bych se chtěl opravdu na moment ještě vrátit k tomu předchozímu kolu, protože to bylo perfektně zahrané ze strany Sinners. Oni tam měli to Neofraga, který šel dozad, ale a mělo to prostě jít na jejich stranu. Musíme je pochválit, ale bohužel ne vždycky se úplně daří. Nicméně, Zetko tady má taky dobrý náběh na ten clutch. Sense prostě. Zetko přesně ví, kde jsou jeho soupeři. A teď tady právě ten nahitovaný systém, o kterém jsem mluvil. 13 versus 12 životů. Jedna jediná kulička. Systém je ale na tom přece jenom o něco hůře, protože on má VPčko. A to není úplně ideální zbraň. Teď otázka, jestli tam přišel Dink z těch apartmánů, jestli tam hráči vědí, že je takhle nahitovaný. Zetko tady ale každopádně klačuje. Zetko. Quad kill. Vytáhli ESO v podobě Ačkového siteu. To je zajímavá taktika. Oni tam vlastně rozdělili ten site a mid a snažili se dobít tak nějak obojí. Ačkový site by dobit byl, mid, ale momentálně už pouští experience se systémem, zůstávají na všechno sami, ale ta dvojička se tady bude snažit ještě vyklikat nějaké ty hlavy, nechci říct, že je to nereálné s těmi glocky, ale Sinners jsou vybaveni parádními granáty, které jsou ještě ke všemu dobře mířené, Zetko tady odpaluje systéma, no a experience tady musí zachraňovat 1 versus 3, bohužel Beastík preciznější, ačkoliv na mapě Mirage jsme ho ještě tolik neviděli. Zápas znamená hodně, na té druhé straně Sinners. Sinners hrají o první místo a to je samozřejmě příjemnější, než se potácet s nějakým tím problémem typu 6. a 3. místa. No, uvidíme, jak tady Sinners zvládnou tu Ačkovou defenzívu. Je tam Beastík na defaultu, který tady hraje na důležité pozici společně s Neofragem. Tady mají dost pod kontrolou. Teď ale Force i Experience, oba dva trefují hlavu. Tohle to je ještě dobrá příležitost, aby tady Enterprise potrápili v rámci tohletoho kola. Neofrag by tady mohl získat jednoduché killy, ještě Zetko s granátem, tohle to už bude pojištěné pro Enterprise. Kobe! A jak si to hráči zakolovali? Zetko prostě zakoloval, letí granát, nech ho. A já si myslím, že mu to stejně nestíží, že tady šok ten kill možná dá, ale nakonec perfektní flash, který mu tohleto neumožní, systém taktéž dvě hlavy. A Enterprise zatím rozdělují tým Sinners. Kenny moc hezky natvistá, ale stále, jestli tohleto bude stačit. 4 versus 2 Enterprise. Tady musí zcela jistě tohleto kolo urvat pro sebe. Kenny, který to tam parádně čte, přesně ví, kde se jeho oponent nachází. Neofrag navíc dropuje bombu. Tohleto se ještě všechno může pokazit, protože Kenny se dává pozory na systém. Najednou 2 versus 2. Neofrag se pořád kouká na ten mid a očekává, že by tam ještě někdo mohl přijít. Dost možná Lukas P. ani nebude čekat Neofraga na téhleté pozici. Jednoduchý kill pro Nea. A tohleto je kolo, které Enterprise nesměli prohrát a ještě ho teda neprohrávají. Force stále může zachránit celou situaci, nemá ale bombu. 23 sekund v tuhletu chvíli. Hráči Sinners jdou hezky k sobě, ale Kenny tady ukázal svoji hlavičku. Force ho za to trestá, teďka se bude rychle vracet pro tu bombu, aby mohl plantovat. Uvidíme, jak se rozhodne a zachraňuje Neofrag, který tam šel pro ten pík. Ale mohli by si připsat nějaký ten bomb plant, protože Zetko je tady odmolotován, odsmoukován, ale musí to přijít teď. Než skončí právě ten molotov, toho by mohl naopak využít Zetko. Bomba konečně položená, Zetko si bude muset dávat teďka pozor, ale dostává perfektní flash. A nakonec ani Neofrag na to nestačí, situace 1v2, Beastík tady sice zabíjí Forzio, ale ještě proti sobě má připraveného Experience, Experience na 15 životech. Nakonec tam je ten headshot level a Experience tady zvládá svůj duel, Enterprise si také připíší druhý bod. Pár sekund na to, aby tady pokládali bombu, chtěl by to ještě trošičku lepší pri aim pro Beastíka skrze ten smoke. Force získává první krásnou hlavu, pokračuje dál, to už jsou dva killy na jeho kontě, 3 celkově v tomhletom kole, no a 2 versus 3 retake pro Sinners, je tady ještě šok na důležité pozici dozad, musí odchytit systém a dobrá hlava, no a Sinners tady tohleto už musí mít pod kontrolou. Force, který tam sice na tu bombu uvidí, ale neříkej mi, Sinners nezvládnou, dobrá. No. A ono to není plentnuté na úplném defaultu, každopádně Force tady má ještě dobrou příležitost, to musí ten 1v2 klač připsat. A nakonec. Počkej, nebudeme to říkat. Takže se na to dávají pozor, Kenny se v nesprávný moment otočil. Systém ho za to okamžitě trestá, Sinners teďka budou chtít do toho siteu, padá tady smoke na short. Systém tady ale může dělat spoustu problémů a nechybělo mnoho, no. Experience by si tady připsal kill, teď mu došly náboje, ale pozor na to, oba dva hráči jsou nahitovaný, šoky s Beastíkem mají velmi málo, systém si tady připisuje kill a pozor, situace 1v1 a tohle to je zase jedno z těch klíčových kol, které může hrát obrovskou roli, protože ten rozdíl 36 životů dělí Enterprise od toho, aby si prostě připsali kolo, které třeba nemuseli vyhrát. Systém se tady perfektně došel pro ten spot a nakonec tam ještě posílá hlavu šokovi. 11-8 a
kolo, ve kterém Enterprise měli strašně špatný nákup, tak nakonec jde v jejich prospěch.